Dobrý den, dámy a pánové, Aleš Lanka. Dneska bych si s váma chtěl popovídat o tom, proč si nechat sestavit jídelníček a tréninkový plán na míru a proč si ho nechat sestavit ode mě. Začali jste cvičit, protože jste dostali chuť na menší břicho, chtěli jste se míň stydět v bazénu, chtěli jste se líp pohybovat venku bez trička. Vyrazili jste teda do posilovny, začali zvedat činky, začali běhat. Ze začátku vás to bavilo, vaše tělo se začínalo pomalinku měnit, zhubnuli jste pár centimetrů na pase, nabrali jste pár centimetrů na bicáku, ale co se pravděpodobně nestalo, po pár měsících nebo týdnech se vaše zlepšení zastavily. Nemám pravdu? A vy teďka půl roku už přemýšlíte, co děláte sakra špatně, že se nic neděje. Vaše tělo musí mít přesně tolik energie, kolik potřebuje. Potřebuje mít dostatek energie na růst svalové hmoty a potřebuje mít nedostatek energie na to, aby muselo šáhnout do tukových zásob a začalo se samo požírat a tím vlastně hubnete. Vy musíte zařadit pohyb a vy musíte začít jít správně, spočítaně, pravidelně, 5x, 6x, 7x denně. Vaše tělo bude mít nakoplý metabolismus, spálí všechno, co do něj dostanete a vy porostete a budete hubnout. A proč si nechat sestavit jídelníček právě ode mě? Byl jsem mladý, tlustej, válal jsem se po zemi, chlastal jsem každý druhý den a jediný, co jsem mi žral, je to, co mě udělala maminka, a nebo jsem si dokázal strčit rohlík se sérem a tatarkou, celý poblitý tatarkou do mikrovlnné trouby a myslel jsem, že když půjdu cvičit, všechno to bude fungovat. Ale co se nestalo? Nefungovalo. Takže jsem si po 2 letech ztraceného času uvědomil, že bych měl začít držet dietu. Začal jsem držet diety, jak objemový, tak redukční. Zkoušel jsem sacharidové vlny, keto diety, hodiny kardia. Zkoušel jsem cvičit 3 hodiny denně, zkoušel jsem cvičit 2x, zkoušel jsem cvičit 5x týdně, zkusil jsem si to prostě všechno. Vím, co na mě působí, vím, co na mě působilo líp, co míň, vím, co mě bavilo, vím, co mě nebavilo a dokázal jsem si najít správnou kombinaci. A věřím, že po mých všech neúspěšných a úspěšných zkušenostech dokážu právě tyhle roky ušetřit vám a najít vhodný plán hned od začátku takovej, aby vás bavil a pomohlo vám co nejrychleji k vašemu cíli. Kdekoliv na internetu, pokud se budete trošičku snažit, najdete nějakou verzi nějakého super zdravého, zázračného jídelníčku. Variant jsou miliony, každá platí na někoho a většina zrovna nebude platit na vás. Já jsem tady od toho, abych se s váma domluvil, poznal, jak žijete, poznal, jakou máte práci, poznal vaše míry, váš minulý způsob stravování a domluvili jsme se na vašem budoucím stylu stravování a trénování. Přijít na to, který jídelníček zrovna sedí právě vám a který trénink vy právě potřebujete, abyste neměli hlad, nebyli unavený, nebyli protivní, nebyli znechucený a aby vás to bavilo. Vy musíte sami chtít, musíte vidět výsledky a musí vás to bavit. Znovu opakuju. Jídelníček seženete od kohokoliv, kdekoliv, sami, bez jakékoliv pomoci. Hlavní náplň mé práce, proč si mě objednáváte, je ta, že budeme spolu diskutovat, upravovat dle vašich představ ten jídelníček, aby vám naprosto seděl. Rozhodnutí je na vás. Ušetřete peníze a čas tím, že hned od začátku začnete dělat věci správně, začnete jíst správně, začnete cvičit správně a budete dělat, co vás baví.